sobotu 9. listopadu proběhlo další utkání první ligy házené, ve kterém domácí Tatran Litovel změřil své síly s týmem HBC Jičín B. Výsledek jistě potěší všechny příznivce litovelské házené. V sobotu 9. listopadu hostil prvoligový oddíl házené tělovýchovné jednoty Tatranu Litovel v bílých dresech na hale základní školy Vítězná oddíl HBC Jičín B v černých dresech. První poločas byl v režii soupeře a naši stále dotahovali. Soupeř vedl dokonce až o 3 branky. Poločas nakonec skončil 17-17. Ve druhém poločase se našim začalo dařit jak herně, tak i v proměňování branek. Výborně zachytal náš Petr Habermann, naši dokonce vedli o 8 branek a tento rozdíl si drželi až do konce zápasu. Zápas skončil 33-25 ve prospěch našich. Gratulujeme.